Za mnou vidíte prázdné molo, což značí, že sezóna, jachtařská sezóna, pomalu, ale jistě končí. Jaká byla v Roudnici nad Labem? Máme radost z toho, že jachting v Roudnici funguje, že nedošlo k jeho zániku, jak bylo prorokováno někým. A i jsme rádi, že můžeme ukončit sezónu po dvou letech, kdy nám COVID překazil záměry. Takže se těšíme, že dneska ukončíme sezónu a rozdáme ceny a poděkujeme závodníkům. Byla ta sezóna úspěšná? Máte nějaké sportovní úspěchy? Ano, sezóna byla velice úspěšná. Máme hodně sportovních úspěchů. Letos už za nás závodilo 12 dětí a 6 dospělých. Podařilo se nám na letním soustředění nabrat 3 nové závodníky, kteří už se na podzim zapojili do závodu. Jo, samozřejmě nejúspěšnější jsou sourozenci Krchňaví, kteří jsou už oba kormidelníci. Jo, potom s nima závodí Mate Svojík. No a Jakub Juda a ti noví, Eliška Jiránková, Jakub Vojík, tak ti letos se zapojili, už nově. No a za dospělé, to bych také vyzdvihl, jsme sestavili letos snad poprvé v historii posádku na Fireballu. Jo? Jakých závodů se účastníte? Republikových nebo jezdíte i na evropské, světové? Jezdíme samozřejmě na republikové závody, mistrovství republiky. V kadetech se účastníme i evropských a i mistrovství světa. Letos teda jsme se nedostali do kvalifikace, ale předloni a loni ano. A jak je to na republice? Tam cinklo? Je nějaká medaile? Ne, letos jsme na bedně nestáli. Kormidelníci se tedy teprve zaškolují. V kadetech to chodí tak, že nejdřív začínáte na kosatce, tam se ty úspěchy dostaví rychle se zkušebným kormidelníkem, ale když pak jdete na kormidlo, tak se musíte všechno naučit potom a začínáte v podstatě znova. Ale chlapci už dorůstají do toho věku, kdy se sbírají medaile. A jak si jachťák nebo... A jak si stojí Roudnický jachetní klub v porovnání s českou konkurencí? Tak náš klub se celkově bodově umístil na 29. místě ze 60 klubů, které pracují s mládeží, a na 41. místě celkově asi z 200 klubů, které se závodu účastní v republice, což je v podstatě někde v polovině toho pole a je to pro nás velký úspěch. Sezónu zakončujete přátelským setkáním. Co na něm vyhodnocujete, co probíráte, oceňujete? Poděkujeme závodníkům za celoroční nasazení, protože během roku na to není čas prakticky. Že? To každý víkend, ten sport je tak náročný, že každý víkend se účastní nějakých závodů. Během roku tady je téměř prázdno, protože všichni jsou někde. Jo, takže teď konečně po sezóně vlastně nastává okamžik, kdy si můžeme posedět chvilku, přidat ceny, poděkovat, pohovořit a zhodnotit ten rok a zatopit si v klubovně a prostě žít spolkově. Všimli jsme si, že už se sem trousí přátelé jachtingu, nebo to jsou členové? No, zatím jsou to členové, protože oficiální zahájení akce bude ve 2 hodiny. Máme pozvané i nějaké přátelé a příznivce z jachtingu z povodí. Budeme doufat, že někdo přijde z nich a chceme to prostě nějak pohovořit a oslavit, takže počítáme i s občerstvením drobným a spočinutím. Úspěchy Roudnického jachtingu nepřišly sami, je za nimi spousta práce, ale i peněz. Pomáhá vám někdo v sezóně? Ano, samozřejmě, ta sezóna je velice náročná. Ta hlavní tíha spočívá na rodičích těch dětí, které musí s těma dětma jezdit na závody, všechno jim nachystat a postarat se o ně, zase je tam odvést a přivést. Takže za to jim strašně moc děkujeme a také děkujeme našim sponzorům, městu Roudnici, Ústeckému kraji a MŠMT za to, že nám poskytují podporu, bez které by nešlo, protože ty děti je potřeba na vodě zabezpečit motorovými čluny, záchranáři, záchranné prostředky jim pořizovat, takže děkujeme moc. Co dodat závěrem, pánové? Ještě jednou poděkuju za klub. Popřeju Roudnickým všem občanům všechno dobré v novém roce a našim závodníkům dobrou sezónu příští. Díky. Dobrý den. Ahoj.